Pojď, nastupujem. Počkej, vemu věci, ne? On mi prolít hlinou! Kurvená maska. Crackle. No. Finish. Dej mu. To je ono. Fuck you, buzerant. Všude. Takže fuck you, buzerance. Hovno, Dominik. Ty vole, jaký babátko. Ježiš, kam on doma je... Ty pičo. Já bych prorazil tý monitor, ty kokot. Kámo, jako kam mám střílet, abych ho trefoval, vole? Nevím. Jseš to si úplnej magor, ne, chámo? Hej, může ta hra fungovat už? Hej, ta hra nefunguje. Tak určitě. Jaký kamo, tak tohle byl, vole, fight ne, vole. Tohle byl jakože leč fight ne normálně. To by to nemá fight ne, ty kokos. Možná i týdne. Možná životní fight, vole. Doufám, že skapeš do rána, ty kus premrdaného hovna. Nic jiné nevíš, iba hrať tu pojeba tu hru. Ty normálne si nevidel v živote slunko. Ty sereš do kýbla, potom to zožereš na nejaký večeru aj obed. A to se vyplatí. Normálne, bratu, ty si slunko videl, možno tak, keď ťa mamka brala z nemocnice domov. Odtedy si sadol za ten komp a zapol Warzone a nič nerobíš, iba drtiš Warzone. Lol. Ešte niečo? Milan killer, kámo. Milan killer. Hej, killer! Je Milane, kámo, ty to fakt nedáva. Okay, it's rap back to my pulse slap. We keep it real, no false rap. I got four cars and they all black. Got four bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back cause I'm coming through with my whole team. They coming through. That's real, too real. Motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I'm gonna leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I've been with. No way. Hi. Nice. Ty vole, kamo, tak tohle no, bylo close. Lení tě. Kamo, už jsem viděl, jak se mi přisosne, ty vole. Počkej. Neběžel tu. Crack. Down. Jebe a máte do ústa. Druhej. Třetí. Check my stream, bro. Check my stream, okay? Fuck your stream, yo. Most of your fucking stream. Take that fucking stream up in your ass, you. Počkej, já ho bloknu ze předu. Či ze zadu. Kámo, to není možný. Počkej, jdu do trahu. Pičo! Jsem na jeho korbě, kámo! Jsem na korbě, jo! Prostě to velké! Kurva!
Oh, he's on their level. Že he's good. He's fucking good. Je nahoře, bacha. Ty vole. Dva tady jsou.